Co je po ránu lepší, než se projít při východu slunka pomalu? Zdravím vás od Baltského moře ze severu Polska. A dnes vás provedu ozdravným střediskem Baltik v polském Kołobrzegu. Tak pojďte. Sluníčko si užívám i teď na snídani. Vybral jsem si z bohatého bufetu a vzal jsem si hezky na terásku. A teď po snídani bych vám chtěl ukázat pokoje. V rámci nabídky se můžete ubytovat v klasickém útulném pokoji, kde na vás bude čekat lahev vína jako dárek, anebo za malý příplatek ve stejném pokoji, akorát s krásným výhledem na moře. A nebo tenhle designový rodinný apartmán v 6. patře, kde vám rackové létají přímo u balkónu. Hotel Baltik není jen tak ledajaký hotel, hodně se zaměřuje na zdravotní péči, takže v rámci nabídky budete mít normální lékařskou prohlídku a následně jednu léčebnou proceduru denně podle vaší diagnózy. Navíc vás po celou dobu pobytu budou léčit dva osvědčení lékaři – moře a slunce. A teď jdeme do bazénu. No a teď to nejlepší. Pod povrchem hotelu se skrývá 2000 metrů čtverečních velký lázeňský komplex, kde vás čeká více než 60 procedur. Tak jdeme na to. Tak to byl mazec. Právě jsem byl v Kryokomoře, je tam fakt zima. Kryokomora je prý dobrá na všechny možné problémy, počínaje od bolestí hlavy přes různá sportovní zranění až po omlazující účinek. Právě jsem na ozonové koupeli, která zlepšuje mimo jiné krevní oběh. Vypadám trochu jako surikata, ale moc si to užívám. A jako poslední právě absolvuji Hydrojet, což je masáž vodními tryskami. Ze všech procedur, co jsem tady vyzkoušel, je tahle teda rozhodně nejpříjemnější. Park v městečku Kołobrzeg, tedy Kolo pláž, nabízí i spoustu super cyklistických stezek pro poklidné projížďky. No a po nabitém dni je čas užít si s přáteli společnou večeři, kterou jsme si vybrali z bufetu. Tak na zdraví! Na zdraví. Čau! Tak to bylo středisko Baltik. Do vidzenia!